Takže, kamarádi, teď vás naučím písničku o vose. Písnička o vose má pouze dva akordy, které se hrajou poměrně dobře. Proto s ní taky začínám. Písnička o vose se hraje na dva akordy a je to A mol a E7. Vidíte to na obrázku. A hned vám ukážu, jak se to hraje. A mol se hraje tak, že v téhle písničce se hraje tak, že dáte ukazováček levé ruky na druhý pražec, na tu strunu, která je úplně nejvíc nahoře. Což je G. A to je G, jo, G. Dáte ji takhle sem, tady takhle. A takhle ta písnička začíná. Druhý akord je E7. A možná jsi si teďka všimli, že já jsem vlastně to udělala tak, a to je na téhle písničce moc fajn, že tady ten ukazováček, který mám na téhle struně, že já ho jenom šoupnu takhle o jeden pražec nahoru a přidám sem tyhle ty dva prsty. Vypadá to takto. Takhle to vypadá. Vidíte to i na obrázku. A teďka zahraju E7. A když si chci vrátit zpátky na E, na Amu, tak sjedu ukazováčkem dolů. Pustím ty dva prsty. To je trochu blíž. Tak se můžete vlastně podívat, jak to dělá. A letí vosa lesem, letí vosa lesem, a pořád blbě bzučí a na všechny se mračí. Letí vosa lesem, letí vosa lesem, dělá pořád to svý bzučí. Akord E7 je vlastně takový speciální druh akordu E-dur. Akord E-dur se hraje takhle. E7 zní takhle. Je jednodušší než E-dur normální. To mě strašně dlouho trvalo, než jsem se naučila. To úplně musíte zlomit takhle prsty. A vlastně slyšíte, že zní trošinku jinak. Pořád vlastně je to hodně podobné jako E-dur. Ale zní trochu jinak. A nám se do téhleté písničky víc hodí, takže tam je. Další věc, kterou potřebujete, když budete hrát písničku o vose, je naučit se, jak hýbat vlastně rukou, když hrabete do strun, prostě když hrajete na strun. Tahle písnička je na čtyři doby. Jak už jsem ukazovala ve videu, kde vlastně jsem vám vysvětlovala, jak se prostě hraje na ukulele, tak máme různé rytmy a tady to je rytmus, kde se počítá do čtyř. Co je ale důležitý, je, že já vlastně, když hraju na to ukulele, tak já hraju jakoby mezi těma dobama. Co to znamená, vám hnedka předvedu. Když počítám do čtyř a hraju v vosu, tak je to vlastně takhle. Když začnu třeba zpívat. A letí vosa lesem, raz, dva, tři, čtyři, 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 raz, dva, tři, čtyři. No, ale vy jste si vlastně všimli, že já jsem hrála mezi tím počítáním. Když bych si vlastně řekla mezi ty čísla, kdybych dala A, tak vlastně na to A já hrabnu do těch strun. Hrabu pouze, hrabu. Prostě zabírám do strun jenom směrem dolů. Možná, že když vidíte mě, jak hraju, tak já tam mám ještě takový trošku pohyb navíc. Já se pokusím se soustředit na to, abych to hrála jednodušeji, tak jak to budete hrát vy. A budu si počítat a vždycky na A vlastně hrabnu do strun. Raz a dva a tři a čtyři a raz a dva a tři a čtyři a raz a dva a tři a čtyři a raz a dva a tři a čtyři. Rozumíme? Takhle to funguje. A vlastně u většiny písniček to hraju takhle, když vlastně používám tenhle rytmus, tak většinou to vlastně dávám na to A. A když by to nebylo na to A, tak by to bylo raz a dva a tři a čtyři. To letí vosa lesem, letí vosa lesem, a už to nezní, mně
to třeba moc nelíbí, já to radši hraju jako na to A. A letí vasale se, letí vasale se. Je to takové přirozenější. Nebo prostě to jako líp zní prostě. Tak. Co ještě potřebujete vidět k vose? Vosy štípou. Nešlapejte do vosích hnízd. Můžou být často v zemi. Což se stalo vlastně i té holčičce, kvůli které jsme tuhletu písničku napsali, protože my jsme přijeli na tábor. A hnedka asi v první hodině zkoumání tábora, ta holčička byla úplně poprvé na táboře a hrozně se těšila, že jo, ale byla trošku nervózní, říkala si, jaký to na tom táboře asi bude. Tak se mi říká, hele, to bude super, jo, a tak. A šli prozkoumat tábořiště a najednou slyším, něco se stalo. No a zjistila jsem, že tady ta holčička, který bylo v té době, já nevím kolik, 8 možná, taková drobná byla, a ještě jedna starší holka, 14-letá, tak šlápli do vosího hnízda. No a tady ta holčička má, ta to schytala nejvíc, ta měla asi 24 žihadel a bylo to fakt blbý, měla to po celém těle. No a my jsme potom, když já jsem ji hrozně dlouho sprchovala studenou vodou a tak, a potom vlastně, když už se oblíkla, sedli jsme si, tak si jako chtěla odpočinout a říkala jsem, hele, víš co, napíšeme písničku o vose, protože nás taky naštvali, takže... No a tahle ta nálada se tak jako trošku mírně promítla do celé té písničky, hlavně do toho konce, že jo. No, takže to je všechno, co byste potřebovali tak jako ještě vědět tyhle písničce.